Ahoj všichni! Ahoj, nazdar. Hola todos. První vaše španělská věta znamená ahoj všichni. ¿Qué tal? Znamená jak se máš. Ale to určitě taky tady uslyšíte. Hola, ¿qué tal? Tohle video je určeno pro ty, kteří sem přijeli s batuškem, což znamená, že budete pronajímat přes Airbnb, budete pronajímat buď auto, motorku nebo čtyřkolku. Udělali jsme i video speciálně pro ty, co jedou do hotelu. Nechám vám tady odkaz dole pod tímhle videem. Pokud jedete na hotel, doporučuji. A nebo si to můžete zhlídnout taky, protože určitě tady v tomhle videu já něco zapomenu a v tom předešlém určitě už je to nahraný, takže doporučuji taky zhlídnout veškeré tipy, triky a rady. Přiletíte do Punta Cany. Nebo do Santa Dominga, nebo do Santiaga. Přiletíte na to letiště, Punta Cana a Santiago jsou menší ty letiště, takže určitě se tam nestratíte. Tip pro rodiny s malýma dětma. Skoro všude máte upřednostnění. Nemusíte čekat v dlouhých frontách, ale můžete jít rovnou dopředu. Doporučuji si buď půjčit auto přímo už na letišti, nebo tam je taxík. Vždycky tam čekají na začátku vlastně toho východu, kde na vás volají, kde se vás ptají, nabízí vám taxi služby. Možná to budete mít už zařízený, některé Airbnbčka vlastně mají tady tuhle službu, že vás vyzvednou na letišti a dovezou vás vlastně na ten apartmán nebo kam přesně jedete. Pokud si budete půjčovat auto, doporučuji určitě, abyste si ho nafotili, vyfotili předtím, než si ho půjčíte. Určitě, aby mělo pojištění, protože tady ten provoz není úplně takový jako jak v Evropě. Takže určitě, ať jste s pojištěním. Jsme teďka momentálně v části, která se jmenuje Punta Cana Los Corrales. Tady na téhle pláži v Punta Caně jsou, pokud se nemýlím, jsou 3 vstupy pro veřejnost. Jinak všechno je to obhotelované, jsou to obrovské komplexy a je náročný vlastně kdekoliv najít nějakou škulinku, jak se na tu pláž dostat. První místo, kudy se můžete určitě dostat, jsou Los Corrales, kde my i pronajímáme teďka ten malebný apartmán. Je krásný, mají tady krásný čistý pokoje. Určitě vám taky nechám tady odkaz. A je to hnedka na pláži, takže paráda. A další prostor, kde můžete vlastně jít na pláž, je blízko restaurace, která se jmenuje Jellyfish, anebo pak Macao v Uvero, Alto a tam dál už vlastně, kde jakoby není ta hotelová část, tak tam už potom máte úplně volný prostor na to jít na pláž, že vlastně jakoby tam je volný přístup, bez problému. Takže vlastně dojedete na ten apartmán, to jsou vlastně tady jsme v Punta Caně, která je vlastně nejznámější tady v té Dominikánské republice, je nejvíc turisticky navštěvovaná a je tady nejvíc barů, restaurací, nejvíc takového kulturního vyžití. Můžete tady koupit spoustu různých zájezdů, jak na ulici, jak v různých kancelářích nebo agenturách. Určitě vždycky se ujistěte, že ten výlet jako je reálný, že pokud vám to bude nabízet někdo na pláži ten výlet, tak nechte se zavést do nějaké kanceláře nebo do nějaké agentury, aby vám tam, když mu budete jako platit ty peníze, aby vám dal účtenku, že vlastně jako ten výlet se uskuteční. A mějte trpělivost, protože Dominikánci mají na všechno čas a jsou takový velmi přátelští, jsou to srdeční lidé, ale jak říkám, mají na všechno čas a tady nějaké jako pravidla, jak v Evropě, že řekl jsem ve 12 a ve 12 tam budou, to neplatí, takže mějte trpělivost. Určitě bych doporučila z těch výletů třeba Las Terrenas, kde si to můžete projet všechno čtyřkolkou. To je vlastně úplně výborný místo, kde si půjčit čtyřkolku.
V Punta Caně bych spíš doporučovala motorku, ale určitě, jak jsem říkala, helmu a pojištění. Pokud budete chtít víc cestovat po ostrově, auto. Nebo můžete i cestovat autobusem, ale zase je to taky takový, úplně nemám s tím moc zkušeností, ale vím, že tady autobusy jakoby jezdí, fungují a je to mnohem víc bezpečnější, protože ten provoz tady fakt není úplně ideální, nedoporučuji jezdit určitě v noci, protože tady ti lidi neznají technickou, většinou nemají ani světla na autech nebo na motorkách, jezdí 4 a je tady spoustu různých dír a všude se pohybují zvířata a je to takový úplně... Rozhodně jezděte přes den. Típico en Dominicana, ya tú sabes, un camión haciendo marcha atrás, el pescador. Pokud to bude nezbytně nutné, pojedete v noci, že jo, ale přes den je to úplně ideální. A určitě se jděte podívat na takové ty tradiční místa, kde vyrábí čokoládu, kde vyrábí kakajíčka, kde praží kávu, kde vyrábí doutníčky. Hola. ¿Qué tienen? ¿Chocolate? Biencito. Gracias. Está amargo, está bueno. Určitě nakupujte ve větších supermarketech, pokud chcete teda nakoupit jako levněji. Takový jeden lepší obchod, co tady je v Punta Caně. Je to skoro všechno. Kiwi, pomeranče, citrony. Citrony ani ne, ale ty grapy, hroznové víno, jahody. Co to se porta. To všechno se vlastně sem dováží. Jsou masa, carnes. Ovoce a zelenina se dají koupit i na různých trzích, nebo jezdí takový kamiony naskládaný ovoce a zeleninou. To my máme moc rádi, protože víme, že to je od místních farmářů a ta zelenina a to ovoce je tady opravdu mnohem jako větší kvality, protože to tropické sluníčko té zelenině a té ovoce dodává takovou fakt jako šťavnatou dobrou chuť. A různý druhy tropických ovocí určitě ochutnejte. A tady typické jídlo je pica pollo, což je vlastně smažený kuře, smažený kousky kuřete z rýží, dělají k tomu takovou omáčku s fazolkama, tak to tady mají vlastně jako nejvíc typicky. Určitě ještě by se, pokud budete mě pronajatý auto, tak jeďte na El Limón, kde jsou nádherný vodopády. Máme tam i skvělý kontakt na pronájem bungalovů. Jsou tam nádherný bungalovy s nádherným výhledem. Mají tam i polopenzy. A to jsou takové vlastně treehousey, domečky na stromečkách, taky fakt jako moc milý, moc hezky. Je to jedinečný zážitek, jedinečná zkušenost. Určitě tady vám taky dám odkaz dolů, takže určitě tady na to nezapomeňte, je tam minimálně na 1-2 noci, stojí to za to. Platí se tady dominikánským pesem. $1 je vlastně zhruba 54 pesos a $1 na český je zhruba 22 korun a na euro je to vlastně asi 65 peso, to vychází, záleží na kurzu, je to hodně pohyblivý, teďka momentálně to je zrovna takhle a určitě si vyměňte a plaťte pesem nebo dolarama. Doporučuji všude nechávat dýško, protože ti lidi fakt tady žijou z toho, co jim ti turisti dají. Lidi na hotelech mají trošku víc, trošku lepší ten plat, nebo okolo 8 000 a vlastně když si vezme, že všechno stojí zhruba tak, jak u nás v Evropě, tak to není zase až tolik. A takže vlastně všude se nechávají všem dýška od $1 nahoru. A ty lidi jsou potom mnohem víc srdečnější, ukážou vám víc, řeknou vám víc. Jsou tady hurakány zhruba od toho června do toho listopadu, je hurakánová sezóna. Pokud má být hurakán, 100% se to rozvíte, protože o tom mluví celý ostrov.
dělají se různá zaopatření, takže určitě byste to věděli. Pokud přijde hurikán a zrovna tady budete, určitě pronajměte nějaký apartmán v nějaké bezpečné zóně. Zhruba od listopadu do toho května nejsou žádný hurakány, jsou jenom tropické bouře, je období dešťů, mám ten pocit, že prosinec je období dešťů, ale už to není až tak jako drasticky, i když ten hurikán je jakoby silnější vítr, s tím, že vlastně hodně prší, všechno lítá a je spoustu blesku a tak, takže už jsme tady zažili. Před 2 rokama tady byl hurikán Fiona, všechno tady lítalo a dneska to vypadá zase, jak kdyby se tady nic nestalo. Pokud sem přijedete díl jak na 3 měsíce, tak při odletu po vás budou chtít akorát zaplatit nějaké poplatky, které jsou okolo $20–30, záleží, jak dlouho se tady zdržíte díl. A dá se tady sehnat i apartmány, které jsou třeba na celý měsíc, který záleží zase na zóně, to je tak jako hodně. Pokud budete mít jakoukoliv otázku, tak nám tady určitě pod videem nechte otázky a já vám potom na to budu odpovídat zvlášť, nebo z toho udělám další video. Ideálně vaše dotazy posílejte na Instagram kapitána Verne. Co se týče zvířátek nějakých jako nebezpečných, tak tady je akorát stonožka, která je jedovatá, ale normálně ji takhle nepotkáte. A bývá většinou jakoby někde v hlíně, pod kamenama nebo takhle. Jsou tady teda velcí nechutní pavouci, občas okolo hotelů a v takových těch zabydlených zónách moc nejsou, ale když jste někde jakoby blíž nějaké přírodě, tak tam většinou jakoby bývají, jmenují se kakatas. Jo. Takže to jsou jako, že jste z toho pak pokakaní strachy z těch kakat, z těch pavouků. Ale zase taky jakoby nějak nemají potřebu útočit, pokud neútočíte vy proti ním. A jsou takový vlastně jako klidní. Nejsou hezcí prostě, no, ale jakoby nějak neubližujou, nejsou jedovatí, jo, nejsou tady nějak jako jedovatý hadi a ani žádný jako tygři a pumy a gepardi a tak. To tady prostě není, jsou tady krávy chodící přes ulice a psi všude možně v různých zákoutích, kočky, ale tady to nebezpečné zvířata tady nejsou, což je fajn. To bylo asi z tady tohohle videa všechno. Určitě nás sledujte i na Instagramu kapitána Verne, taky vám tam nechám odkaz tady pod tímhle videem. A už moc děkujeme, budeme rádi za like, odběr a když budete mít nějakou otázku, určitě ji nechte tady pod tím videem, jo? Mějte se krásně a těšíme se na vás tady v Dominikáně. Čau!